Šalom, vážení diváci, mé jméno je Robin Mayer a vás vítám u poslední epizody Židůvek této sezóny. Dnes si povíme o jednom velmi důležitém židovském svátku, a to šabatu. Židůvky, pořad o židovských svátcích a tradicích. Definice šabatu je následující. Je to svátek, který se opakuje každý pátek. Backstory je taková, že Bůh tvořil svět 6 dní a 7. den odpočíval. Proto v židovském kalendáři týden začíná nedělí. O šabatu se nesmí používat žádná elektronika ani dělat nic, co souvisí s prací. Erev šabat, což je v pátek večer, se zapálí svíce, potom se zpívají šabatové písně a potom se přednese kiduš šabat, což je požehnání nad vínem a ocenění boží práce. Potom se umí ruce, sní se kousek chleba a tím šabat oficiálně začal. Potom v sobotu se má celý den odpočívat a večer se udělá havdá, což je ukončení šabatu. Jedna ze tradic při tomto ukončení je čichat si k hřebíčku, který má symbolizovat to, že příští týden bude vonět stejně příjemně jako ten hřebíček. Existuje stereotyp, že ortodoxní židé smí nosit jen černobílé oblečení. To ale není úplně pravda. Podle Talmudu, židovského zákonu, je toto oblečení standard, ale nicméně není povinné. Takže tento mýtus není pravdivý. A na závěr si dáme menší kvíz. Co je to kiduš šabat? Máte 3 vteřiny, pište dolů do komentářů. 3, 2, 1. Na správná odpověď bude taky v komentářích. No a to je se dnešní epizody a této sezóny Židůvek už opravdu vše. A uvidíme se za 3 měsíce. Ze studia se loučí Robin Mayer. Lehi traot.